Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel a dneska tady společně s panem Tomášem. Ahoj, vítám vás nejhorší soutěžící v dějinách milionáře Cage Dragon. Neviděl jsem zatím ostatní díly, ale dokážu si představit, že jsem na tom byl nejhůř, když tam byla plecha ukončena třeba a další lidi. Nemáš asi úplně pravdu, mám pocit, že si možná člověče vypadl na, nevím, jestli to byla sedmá nebo osmá otázka. Něco takového, no, v půlce to bylo nějak, no. Tak teď tak někdo vypadl taky, ale na velice nepříjemném chytáku, který mi právě Bára z Neplecha ukončena poradila. Takže na tom nejsem nejhůř. No, určitě ne. Nebo možná nebo jenom se mě snaží uchlácholit jenom. To je. Nebo možná je to tak, no. Každopádně dneska se budeme držet Harry Potter tématiky, jak jinak, když se na tomhletom kanále. A podíváme se dneska na lokace z Harry Potter filmu. Je to v Geogestru, ale my dneska se nesnažíme najít ty věci na mapě, protože jako absolutně netušíme, kde to je. Ale budeme se snažit rozklíčovat, co za lokaci to je a ve kterém filmu a kde zhruba se objevila. Čeká nás teda několik různých míst a budeme se snažit si tipnout nějakou scénu z filmu, kde se to objevilo. Já to tady budu zkoušet na Google, případně i přímo v záznamech filmů hledat. Byli bychom rádi, kdybyste dali tomuhle videu like, dejte určitě odběr kanálu Cage Dragon, pokud ještě neodebíráte. Případně mě můžete podpořit i nákupem merče, který najdete dole v popisku na stránkách Real Geeku. No a my se jdeme podívat na první mapičku. Jdeme na to, ale já bych klidně i hledal ty místa. Bude to jako bonusová soutěž taková. Jako určitě to stejně to musíme zakliknout, protože nás to jinak nepustí dál. Jdeme na první mapu. Kde pak nás tak a teď je to jakoby o tom, kdo to řekne dřív? Nebo jak to funguje? No, to jsme si úplně nestanovili, ale... Protože já si myslím, že to je docela jasný, ne? Já si taky myslím, že oba dva víme, kde jsme, že jo? Že tak jo. To je to tady... princ dvojí krve, Brumbál s Harrym se vydávají pro Vitel, je to ono? Jo, určitě, určitě. Já si myslím, že tady se shodneme a našel jsem i asi místo, které vidíme ve filmu, kde tam vlastně Brumbál s Harrym tady stojí na té, na tom ostrůvku. A upřímně si teda myslím, že to je určitě ono. Nevím teda, jestli těch ostrůvků tam není jako víc. Mě spíš jako nenapadá, která jiná scéna by to mohla být, jako protože... Kdybych to bral, že to je teoreticky z té fotky, kterou vidí u něj v tom siročinci třeba, tak to je furt to samé místo, je to ten samý film, že jo, jako, takže... Jo, je to pravda, je to, myslím si, že tady víme oba dva. Jediné, co mě ještě napadlo, tak z Fantastických zvířat je nějaká scéna, kde se vlastně Mlok Scamander přemísťuje pomocí přenášedla do Francie a to je taky někde takhle u pobřeží. Jo. Ale jelikož jsou to Harry Potter lokace, tak si myslím, že tady tenhle ten ostrůvek je tady tenhle ten ostrůvek, který mám tady před sebou. Teď bychom měli jako přijít na to, kde to třeba může být, viď? Jo, tady vidím nějakou ještě stavbu nahoře, nějaký jako hrad nebo kostelík nebo něco. Jako přemýšlím, jestli to tím pádem nebude jako u Lamanšského průlivu, že by se jako dívali za dobré viditelnosti do Francie. To jako dávalo smysl, ale... Takhle se mě snažíš nachytat, jo? No to si nemyslím, ale... Nevím, no. A nebo to taky může být někde tady mezi Irskem a Walesem, kdo ví. Víš co, tak já si tipnu ten svůj La Manche. Dobře, tak já to dám na nějaký pobřeží tady. Třeba sem. Okay. Ty kráso, no. Dobře, akorát z druhé strany Irska to bylo, no. Já jsem dostal přesně jeden bod za tohle kolo. Já 281, ono kdyby to byl celý svět, tak by si ten geogestr řekl, ty kráso, dobrý borci, zjistili, že to je Irsko třeba tady, ale bohužel 280 bodů. Bohužel, tak tvoje úvaha byla správnější. Vidíme, jak budeme uvažovat na další mapě a další lokaci z filmu, kterou já už načítám. No a tak tady asi jako víme, co by to mělo být. Kde by tohle mohlo být? Já už vím, vzpomněl jsem si, neuvěříš. Tady, jak je ten domeček, jo? Tak když vlezeš dovnitř a jdeš jako opatroníš, tak tam právě bydlí bazilišek. Jo, jasně, já už vím. Jo. A to je právě, jak oni běžejí po těch schodech a pak se tam plazí ten had. A oni po něm jakoby hážou to kamení a takhle, tak jakoby to je přesně se odehrává v tom domku na schodech. Jo. A tady jsou nějaké ty láhve nebo nádoby na mléko, které vozí ten taťka toho Colina Creevyho. jo, přesně. No já tak mám... asi prozradíme, že víme, že jo. Už jsem tady našel teda tu scénu, samozřejmě všichni víme, že to je nástupiště. Ono má být teda v Prasinkách, což se teda dozvíme v příběhu snad až někde ve třetím, ve čtvrtém díle. A je to teda samozřejmě ten most jsem našel přímo v té scéně na konci Harryho Pottera jedničky, kde teda ale stojí někdo, kdo taky zezadu vypadá trošku jako Hagrid, když to přiblížím na tu asi paní, tak si nejsem úplně jistý, jestli tam ten Hagrid opravdu nestojí. Teda tady jsme se shodli, že je to jasná scéna z nádraží. Teď je teda otázka, kde to nádraží jako je. No, Goatland. Vidím tady
Coleman's Mustard, takže nějaká tady výrobna hořčice, že by tady byla. Jako jsou tady vagóny Northeastern Railway, takže bych to nedával na jihozápad úplně. No to zkusil asi ne, bych ale... na druhou stranu, ale co to může být, nemám tušení, absolutně. Já to samozřejmě můžu udělat nejvíc jako divoký nápad, co jsem kdy měl. Jo. Tak ty krásu, já kdybych to dal na svoji první lokaci, vole, tak jsem byl třeba 50 km od toho, no tak nic. A to dám třeba, a tak jsem se rozmyslel třeba sem. Jo, jo. Kdybych to dal. Mm-hmm. Jseš tam? Okay. Jseš tam? Já jsem to chtěl dát do Yorku a pak jsem si říkal, ne, to ne. A dal jsem to až do Edinburghu nahoru. Ty jsi to dal až do Skotska, jo? No. Ale myslím si, že jsme vlastně obě dvě ty lokace zatím našli z toho filmu, což teda jsem upřímně nečekal, že nám to takhle půjde. Uvidíme, co ta třetí, jestli nás víc potrápí. A jo. Tak wow. Tady... Počkej, beru zpátky. Já mám tip. Já jsem chtěl něco říct a pak jsem si to rychle rozmyslel. Jestli dovolíš. Dovolím. První, co jsem chtěl říct, že tady prostě Harry objevil hrůzu sociálních sítí, když tady čuměl do zrcadla z Erisedu. Já jsem chtěl říct to samé. Ale úplně pak jsem samé. Se otočil ale... zpátky a zjistil jsem, že je to ta učebna, kde doběhnou za McGonagallovou kvůli tomu, že Katie se dotkla toho náhrdelníku. Je to tak, že jo? Já si taky myslím, a nebo možná i na konci jedničky, když jdou jako něco říct, že ten Brumbál je jako, že o tom kameni ví, tak podle mě jdou taky za ní do tady této místnosti. Já se zkusím podívat ve filmu. Já ti říkám, že to bude... Tam to bude určitě, jo, si myslím. Šestka a bude to, jak to, že když se něco stane, jste u toho vždycky vy tři. Paní profesorko, jo, a... tuto otázku si kladu posledních 6 let a to je přesně ono, podle mě. To souhlasím, to si, myslím si, že v tom máš určitě pravdu, ale já si jako na první dobu si myslím, že tahle scéna může, jakoby, že je tam ta scéna z jedničky v té stejné lokaci, aha, kdy jdou v jeden moment ještě taky za McGonagallovou. Já teďka čekám, až tady dokecá Hagrid a pak pokračuje ta scéna, že tam nemůžu trefit bez toho. Tak není to stejná učebna, není. Teď jsem si to pustil, je to nějaká rozsáhlejší, není tam uprostřed sloup, to určitě není ono. Tady stojí oni tři a koukají. A za nima je podle mě dokonce ten sloup vidět. Jo, to si myslím, že oni bude ono. Oni stojí před tím sloupem a za nima, za Ronem je sloup. Jo, to bude ono, taky to teď mám před sebou. A pak jsou tam ty okna a to podle mě vypadá stejně. Chci mystifikovat teda, ale typnul taky bych si, taky nechci mystifikovat, ale myslel bych si, že to je ono. No, opravte nás v komentářích, když tak. Možná jsme prostě hloupí, jenom si myslím, že to taky není. Tak. Budeme samozřejmě rádi a teď je otázka, kde se to jako může nacházet v Británii. No. Hele, tak já prostě dám, plásnu to, uvidíme. Já to zkusím do takové té simple lokace, která se dá typovat. A ne, 70 km daleko jsem byl, bychom šli na to. Šli jsme oba dva. Se můžeme jít podívat asi na tu lokaci čtvrtou, kterou nám tahle nelíbí se mi ty body prostě, jako ty jsi za tamto kolo měl 4000 bodů a to se mi nelíbí, jak vůbec. Tady no jsem si teda ale skoro jistý. Trevore! Ano, to bude určitě Vončo. Jo, to musí být ono, si myslím. Teď jsem našel, jak tam přicházejí ti studenti. O, to je stoprocentně ono. Kde by to tak mohlo být, že jo? Počkej, ještě zkusit tady něco nezjistíme. Je tady McKenna Room. Tak já si tam dám znova ten Oxford. A co to bylo? Ne! Byl to Oxford. Kámo, tak já. Udělám big brain move. Předtím to bylo to opatství. Dám to tam, nebudu dávat ten Oxford znova. Kámo, no tak já jsem se tak podělal. Na to, že vůbec nic o tom nevím, tak mám jaksi moc bodů teď. To je prostě pade na pade, dvakrát za sebou si dal Oxford, jednou to vyšlo, jednou ne. A já jsem to dal tak... přesně obráceně, no tak to je výborný. Výborné. Ne, mně se tato vedlejší soutěž se mi nelíbí, já bych ji zrušil. Zrušil bych to vedlejší soutěž. Nevíš, kdo ji navrhoval? Kámo, to nějaký divný člověk, fakt. Uvidíme, co nám tady nachystalo, tak tohle asi víme. Tohle jasný, no. To je přesně ta scéna, tady po tom mostě jede ticho šlápek a on mu říká, ticho šlápku, co tady děláš, nechceš, aby tě viděli, a pak se tady zjeví čekací místnost na nádraží z ničeho nic a je to tam, to je přesně ta scéna. Yes, ano. Teď jsem skočil až pod most. Mně to přijde takový, viď, ty lokace byly takový prvoplánový zatím, nebo hrozně jednoduchý. Zatím jo, já jsem si dalej cenu, tak jako ještě navíc víme, že tohle aspoň poprvé můžeme reálně hledat. To je pravda. To asi oba víme, kde to je, no. A já už jsem nebo to jako... jednou dokonce našel v nějakém GeoGuessru, nevím, jestli to byl ten náš GeoGuessr nebo jiný. Ale já už jsem to jednou dokonce našel, protože ono to je, ono se to dá docela jednoduše najít podle jedné věci. Yes, mám to. 5 metrů, nice.
Hezky, pěkně. Nice. Ale víš, já mám dost bodů, já se nemusím snažit. No ty se nemusíš snažit, já mám 10 000 a už to nezachráním. A stejně jsem se netrefil o 2 kilometry, já vím, že to je Millennium Bridge, to vím. A poznávám i katedrálu, která tam je nedaleko. Teda myslím, že to je katedrála. Jo, jo, to je St. Paul, že jo? A ono, ano, ty se koukáš přímo na to, takže jakoby jedinej most, ano, který jde, ano, přímo, ano, k tomu, je Millennium. No a já teda najdu ještě tady u sebe tu scénu. Je to scéna z Prince dvojí krve určitě na začátku, kdy se ten most tam rozhoupe. A tady to je, kdy vlastně na tom mostě jsou lidi a smrti jedí ho tady rozboří a on spadne vlastně. Ale tak první mapu teda... V úvozovkách jsem vyhrál já, ale vyhráli jsme oba. Podle mě jsme našli všechny lokace teda. Já si, jo, myslím, že jsme fakt jako trefili všechno. Prvoplánový, viď? Jako to bych chtěl něco složitějšího. Jediný, kde jsme fakt měli trošku problém, byla ta učebna, ale vlastně nám to taky došlo poměrně rychle, takže... Tak uvidíme, já bych to zkusil ještě jednou a uvidíme, co to udělá. A tohle teda asi vím taky na první dobrou. Jo, to je... To číslo, který jsem nevěděl. Ano, to je tematická otázka pro tebe, kamaráde. To je Grimaldovo náměstí a podle mě to bylo 11 a bylo to jediný číslo, který bych nedal. Ne? Nebo to bylo 14? 12. 12, tak vidíš to? Já to prostě doteď to nevím. Grimaldovo náměstí 12, 100%. No. To je jedna otázka, jestli se to fakt tak jmenuje v tom Londýně. Jestli to je fakt jako Grimald's Place. Tyjo, to jako... člověče... Tak tady by to někde teoreticky mohlo být na rohu napsaný, veď, jako když si tady popojedem. Jo, tady jsem našel, že to, jako, je tady směrovka na King's Cross. Zkusím se podívat, jestli jste, jako bylo by to boží, kdyby se to tak fakt jmenovalo, že upřímně to nevím. Je tady radar, jen tak mimochodem. No tak pojedu pomalu. Já jenom pro potvrzení tady ukážu divákům tu scénu z Grimaldova náměstí. To si myslím, že jsme trefili určitě. Je ještě otázka zjistit, jestli se to fakt tak jmenuje. No takhle, já vidím, co to je za čtvrť, jo? Což je samozřejmě dobrý, protože čtvrť jsem schopnej najít v GeoGuessru. V Londýně, asi. To nebude takový problém. Já jsem teď... našel, že to jmenuje Claremont Square. No a teď samozřejmě, no. Tak. Najít něco víc. To by bylo dobrý. No, to je otázka, jestli já vůbec najdu i ten Claremont, jako. Oh, počkej, já jsem našel King's Cross, takže by to bylo někde... Ajajaj, no, tak to ti může pomoct, ale. A zase mě to zavaří. Co to je za ulici? O, ono to fakt se tak jmenuje. To je Grimaldi Park. Nedělej. Tady je Grimaldi Park. Nedělej, já žádný Grimaldi Park nevidím. Ale ono to nemusí být ono, ale našel jsem Grimaldi Park. Jo, já myslel, že jsi to našel v mapě, už ježišmarja, už jsem se... Jo, ne, našel v mapě, ale nevím, jestli se tohle tak jmenuje. Já to tam asi gesnu. Kamu, tak to ne. OK, jo, je to o 300 metrů dál. Tak to nedělej, tohleto. A ještě mi to zebralo 18 bodů, tak to je docela přísný GeoGuessr. No dobrý, takhle, já mám tu čtvrť. Víc jsem nenašel, takže... No, my stojíme totiž u Claremont Square a kousek dál je Joseph Grimaldi Park, tak podle tohoto pojmenovali. Je tam dokonce jeho hrobka v tom. Já bych jenom chtěl říct, že jsem našel Claremont Square a že jsem 56 metrů od toho a ztratil jsem 3 body. Tak teď by nám to mohlo dát to King's Cross, asi bychom to aspoň našli, no? Tak se podíváme. To by byla fakt halus. No, tak tohle asi není King's Cross. Ale tady si teda upřímně, jako mám tip, ale upřímně si nejsem jistý, co to je za scénu. Takhle, podle mě zcela určitě, jo, první, co si myslím, že to je, tudy šli, když šli za tím trolem v jedničce. To je podle mě jako můj první guess. Ale zároveň mám pocit, že tady na levé straně stáli s Ronem Harry jakoby nahoře a smáli se těm studentům, kteří tam chodí po chodbách, a pak za nima přišla McGonagall a řekla: pánové, vy nemáte co na práci? Jo, na začátku v šestce. Jo, no. A pak museli jít ke Křiklanovi na to, na hodiny lektvaru. Já zase přemýšlel, jestli to není ve dvojce, když najdou tu školníkovu kočku a je tam ten nápis us na stěně, ale to asi nebude ono, tam ty dveře mi nesedí. Na druhou stranu, kdyby jsme se tady bavili o jedničce a dvojce, tak ta lokace může být úplně stejná, že jo? To je ono, to jo. To mohli použít to samou lokaci na víc scén jenom, takže... Jo, ale tady se fakt jako, tady fakt nevím. Já bych si tipnul, že to bude jednička, jak jdou do těch umýváren, nebo na ty záchody, ale jako otázka, jestli to tak je, nebo ne, no, samozřejmě. Tady to asi necháme u toho, že to bude jedna z těchto chodeb, protože to si myslím, že ani nepoznáme jako konkrétně z těch záběrů. Aha. Že ty záběry třeba z té dvojky, co jsem já našel, tak si vypadají fakt podobně, ale jako jistý si tím nejsem ani zdaleka. No tak teď ještě můžeme tipovat, kde to jako je. Mně se líbí tady třeba Swindon, já to dám do Swindonu. Tady je totiž matoucí trochu, protože mně přišlo, že tam byly jako starý jako Union Jack vlajky, zároveň tam byly ty bílo-červený jako anglický vlajky. Ha? Kde to je? Aha, jo, aha, to se reálně jmenuje město takhle.
Aha. Taky mě to nenapadlo, no. Aha. Ty jsi šel do Cambridge. Zkusil jsem Cambridge, no, prostě, jako... Jsem věděl, že Oxford to nebude, protože tam se ta katedrála tak nemenuje. Tady jsem si já dal Swindon a bylo to správné rozhodnutí. Nebo správnější. Ještě nás čekají 3 mapy, já myslím, že 10 jich bude jako wow. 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 Wow, wow. Tak prcal toto jakože, ale vůbec nevím. A... Hodně přemýšlím teď. Hodně... Tyjo, ale jakože teď upřímně jako vůbec nevím. Ale jakože totálně. Jako jediné, co mě napadá, že by to mohlo být někde ze 7, když tam jako chodí po těch lokacích při tom pátrání po vitálech, možná... Jenže to zase, to chodí, to nikdy nechodí v takovémhle údolí, podle mě. Ještě mě napadlo, když jdou navštívit toho Xenophiliuse Láskoráda. Je to připomíná, že lokaci ze hry. Z první části Relikvie smrti. Aha. Ale to byla tak strašná hra, že se podle ní něčeho řídit, tak to není úplně dobrý nápad, ale jinak mě teda vůbec nic nenapadá. To bych chtěl pak, až teda klikneme nějakou náhodnou věc a najdeme, na konci nám to řekne, co to je, tak to zkusí vygooglit, co se tam teda točilo za scénu, jako protože... Jo. Tak já to chci zjistit, já někam kliknu. Okay. To místo se jmenuje Malham Cove. Jo, a je to tak, jak jsem já říkal. Podle mě totiž ta lokace není jako tam dole, ale to je nahoře na těch skálách a oni tam v jedné části mají postavený stan nebo něco takového, no podle mě. Já jsem našel na TripAdvisoru a tady je fotka ze zhora, vypadá to úplně jak v tom filmu. Jo, já jsem to tady našel taky, tady mají prostě postavený stan a Harry stojí nahoře na těch kamenech, jo, takhle. To je podvod. To je podvod, ano, kdyby to bylo ze zhora, tak to poznáme hned. Tady nás podvedla ta mapa, to je skvělý, jak jsme se oba dva trefili ještě tak, že máme skoro stejně bodu, jako, to je každý skvělý, jinam, jako. Ale je to tak. Výborný. Tak co máme 4. teda? Okay. Výborně. Viděla vás půlka Londýna. Přesně tak, tak tohle si myslím, že je přesně tak, když odlétají s tím autem, ano, od King's Cross. Akorát teda nevím, jestli tohle je teda King's Cross. No to je nějaký hotel. Je to Renaissance hotel, jako. Ale je to určitě tam, já si to schválně najdu, tu scénu. A nebo je to nějaký parkoviště u King's Cross? Určitě to auto odlétá tady od toho. Stoprocentně. Jako úplně jasně. Ale teď je otázka, jestli... Jo, počkej, ty když si jedeš dolů... Tak tady je nádraží, jo? Tak oni prostě parkovali jenom nahoře asi. Jakoby. Jo, je to kousek od King's Cross, jo? Je to reálně ten hotel? Ty vole, není ten hotel součástí toho nádraží spíš? A nebo tak, to by taky mohlo být. No, protože tady je totiž vedle budova, na který už je jako napsáno na zastávkách jako King's Cross a všechno. Ale když se podíváš ze strany toho nádraží, tak je to, nebo ze strany tady toho hotelu, tak je to strašně dlouhá budova, do který by se samozřejmě vešlo nástupiště, ale podle mě do něj nevedou. Kole. Jo, je to kousek, tady je ten hotel, já už to vidím. Jo, tady když se pojede po té, jo, když se dostanu na tu silnici a pojedeš směrem za tu věž, tak tady je King's Cross. Je tady kousek dál. Okay. Tohle je určitě King's Cross. Já jsem našel ten hotel na mapě, on je to fakt kousíček. To je St. Pancras Renaissance Hotel a po té hlavní cestě, když se jede, já nevím, proč já ti řeknu, když si dám ten výchozí bod, tak když budeš pokračovat rovně prostě, aha, z toho výchozího bodu, aha, po té silnici, tak dojedeš ke King's Cross. Jo. Já jsem dojel k tomu a tam jsou jako vyloženě názvy zastávek, ale tady se to jmenuje hotel a teda na mapě, když se na ten hotel podíváš, tak tam normálně vedou do toho koleje, když se podíváš na mapě. Jo, vidím to, takže vidím to, ano. St. Pancras International bude jedno nádraží a vedle toho bude King's Cross druhý nádraží a jsou to nádraží vedle sebe. Už to taky prohlížím, jo, to tak bude. Mhm. Tak a hotel jsem našel, jak mám 5000 bodů. No. My jsme to úplně stejně. Taky máš 20. Jo, je to bohužel dál, no, je to bohužel dál, ale jinak jsme v podstatě stejně na tom. Tak uvidíme, jak ji doplníme tady na konci. Wow. Tady čověče podle mě letějí na tom... Tak počkej, dvě verze. Jedna verze taky letí drak, tady no, na drakovi a druhá verze letí tady na tom... Na hypogryfovi. Tak, přesně, hypogryf. Nemohl jsem se vzpomenout na to jméno. Pyhogryf, přesně ten. Já bych se asi spíš klonil ke hypogryfovi, protože podle mě tam to bylo jako vyloženě jezero s tím drakem. A tohle mi přijde jakože... Tady podle mě letěli na drakovi a pak řekl puste se a oni skočili do té vody. Si myslím, člověče. Bych si tipnul. Jo, já bych řekl, že to je možná ono. Jo? Já bych ty hory... Nevím, jako těžký. A ta scéna s drakem, to bych neřekl. Navíc tam je ten záběr strašně krátký.
a tam mi to nepřijde tolik. Já bych se asi spíš klonil k tomu hypogrifovi. Hmm, asi jo, necháme to tak, no. No a teď se může rozhodnout, protože teď vůbec nevíme, kde to je a co to je. Nemám absolutně tužení, jako vůbec. Víš co, já jsem ještě nic nedával do Walesu, tak já to dám do Walesu. Yes! Kámo, Skotsko je země Harry Pottera prostě. Já jsem to věděl. Já jsem tak měl uvažovat. Ty jsi mě předehral na poslední otázce. 400 bodů. Já jsem dostal tíž asi jakých 12 nebo 13, kolik. 13, jo, 13. No, říkám, dám to někam, kde jsme ještě nebyli. Zlatý no tak Skotsko, ve Walesu nenatáčili. Zlatý Skotsko prostě, no. Jo, ale to už je hodně severně teda. Je, no tak oni točili spoustu těch věcí takhle nahoře, až nad Edinburghem ve Skotsku, že jo, takže jako... Tam bych se nechtěl koupat. Dávalo by to smysl, no. Tak dámy a pánové, my jsme tady prošli 10 krásných lokací. Myslím si, že jako možná jsme i poznali všechny, když to řeknu odvážně. Nevěděli jsme tu chodbu, tady si nejsme jistí. Vy nám určitě napište do komentářů, co si myslíte, která lokace byla která. No, jako takhle, samozřejmě nepoznali jsme ty kameny, ale to byl podvod. To bych nepočítal. Jo, ano, to je pravda, na to jsem už zapomněl, protože to jsem vytěsnil. To prostě moje hlava si řekla, že to neuznává jako vlastní chybu. Přesně tak. Vy nám určitě napište do komentářů, jaké lokace si myslíte, že to byly, u kterých jsme pochybovali, nebo jestli s námi souhlasíte. Rád si to všechno počtu. Mrkněte určitě k Tomášovi, protože tam jsou taky nějaká naše společná videa a určitě vás budou bavit. A to je od nás dnes asi všechno. Loučíme se s vámi a těšíme se na nějaké příští společné video. Mějte se, čau.